čaučelky a hajky! Chtěli jste pranky? Tak tady je máte! Dneska to bude prankománie! Ale nebudeme prankovat sebe, budeme učit vás, jak někoho vyprankovat. Dneska to budou pranky s jídlem. Každá jsme si pro vás připravila jeden. Všechny jsou jednoduché, aby je kdokoliv z vás mohl doma zkusit na bráchu nebo mamku. Holky, a protože každá z nás bude ochutnávat něco, no... nic moc dobrého. Přinesla jsem něco, co nám může spravit chuť. Je, to jsem měla párkrát ve škole. Kubík Waterkool, to znám. Máš tam malinové? No jasně, tady. Díky. Holky? Díky. A můžeme jít na to? To pranky s jídlem právě začínají. Jo! Jahody z mascarpone jsou jeden z absolutně nejvíc top desertů, co existují. Představte si, jak se na něj tak těšíte. Dáváte si první lžičku do pusy a najednou ble. Představuji vám Aničky specialitu, jahody s majonézou. Na jahody s majonézou budeme překvapivě potřebovat jahody a majonézu. Tak jdeme na to. Je to strašně jednoduchý. Dáte jahody a majonézu krásně do mističky, aby to vypadalo krásně. Tak jdeme na to. Líbí se vám to? A? Mně teda jo. Znáte někoho, kdo pije až moc sladkých limonád, třeba kolu? Po tomhle pranku už jich chtít nebude. Představím vám sojovou limonádu by Nelly. Na můj prank budeme potřebovat kolu, vlastně jenom láhev od ní, perlivou vodu a sojovou omáčku. A můžeme jít na to! První krok. Musíme se zbavit koly. Druhý krok. Čistou láhev naplníme perlivou vodou, ale jenom do poloviny. Zbytek lahve dolejeme sojovou omáčkou.
čtvrtý krok. Zavřeme láhev víčkem. A falešná kola je na světě. Teď ji můžeme dát Anetce. Když je v ní marmeláda, čokoláda nebo třeba puding. A co takhle trošku ostřejší koblížek s chili omáčkou? Mňam. Budeme potřebovat koblížek, injekční stříkačku bez jehly a hodně válivou chili omáčku. Tak jdeme na to. Krok číslo 1. Naplníme injekční stříkačku chili omáčkou. A hotovo. Krok číslo 2. Vezmeme si koblihu, najdeme v ní díru od marmelády a stříkneme do ní chili omáčku. Hotovo, můj koblížek je připravený. Aničko, svačinka! Je to kuchyňská houba. Když nemáte myčku, tak vás ní občas mamka donutí umývat nádobí. Ale my si z ní uděláme mega super extra čokoládový dezert. Budeme potřebovat kuchyňskou houbu, oříškovou pomazánku, šalehačku mňam a čokoládový topping. První krok. Kuchyňskou houbu pomažeme ze všech stran oříškovou pomazánkou. Pěkná čokoládová buchta, ne? Ale ještě tomu chybí šlehačka a čokoláda! Aby se do toho pé zakouslo. A,
celou Českou republiku. Budeme zpívat, tancovat a bláznit, dokud nám úplně nedojdou síly. Tak pojďte s námi. Vstupenky jsou v prodeji na www.ticketportal.cz. Těšíme se na vás. Jsme rádi, že jsme vás mohli něco užitečného naučit. Napište nám na náš Instagram nebo nás označte u fotky nebo u videa, kde naše pranky na někoho zkoušíte. Moc rádi se podíváme. Pokud se vám video líbilo, budeme rádi za like. A když těch lajků bude hodně, připravíme další díl zase s třeba jinými pranky. Uvidíme se příště. No jasně, už teď se na vás těšíme! U dalšího videa! Čau! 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 Pac a po!